Šali nahoru, kolik z vás tady má? Brněnské náměstí Svobody. Přiznám se, nevím, kdy to nebyla poslední velkomožná projekce, nevím kdy vůbec. Ono tohle celé zorganizovat najednou není úplně velká sranda. Pokud jste tady byli před půl hodinou, tři čtvrtě, možná jste to slyšeli, pokud ne, tak to řeknu teď.